Druhý ročník sportovního gala večera spojený s udílením cen nejlepším sportovcům města Zubří proběhl v sále místního klubu. Ozdobou celého večera byla sedminásobná olympijská vítězka Věra Čáslavská, kterou sál přivítal dlouhým potleskem. Celý gala večer se nesl v duchu bájného Olympu a řeckých sportovních tradic. Je mi velkou ctí, že vás právě já, pán času, dnes můžu provést tímto sportovním gala večerem. Ocenění za mimořádný výkon si odnesly i děti z mateřské školy. Ty byly úspěšné během loňské olympiády dětí a mládeže. Trenérkou roku se stala vedoucí dívčích oddílů házenkářů Zubarské Lesany Simona Palátová. Na pódium během večera vyšplhal horolezec Libor Uher, který neodolal a na pomyslném vrcholu hory se společně fotografoval s Věrou Čáslavskou. Cenu starosty si odnesl Zdeněk Pavlíček, který je jediným zuberským olympionikem a reprezentoval jako biatlonista i na olympiádě v Innsbrucku v roce 1976. Absolutním vítězem ankety Sportovec roku 2014, ve které hlasovali obyvatelé města Zubří, se stala několikanásobná mistryně světa i Evropy a reprezentantka v bojovém sportu kickboxing Veronika Kohutová. Mám 11krát vyhranou republiku, 3krát Evropu a 2krát svět. Bych to zkázala ostatním sportovcům, kteří by se jednou mohli zdát tím nejlepším sportovcem města Zubří. Hlavně makat na sobě, nenechat se nikým odradit a nevymlouvat se na to, že se jim nechce a nemají čas. Báječná atmosféra, perfektně zorganizovaná akce, že by se množství naši pražští organizátoři mohli ze Zubří učit.